Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miluše Bittnerová. Miluše Bittnerová, kterou familiárně oslovuji Miluška, je mojí partnerkou rozhlasovou ve Frekvenci 1, kde je blondýnou, což je skoro i v civilu, ale není, že jo? Skoro. No ono tak jako není. Já tu mám stejně jenom kvůli vám, abych s váma mohla účinkovat. Honzo, já jsem vám chtěla... Vidím dvě tašky, mám dvojnásobnou radost. Takhle. Měly to být švestičky z naší zahrádky. Chtěla jsem zahuješit. Včera jsem byla u maminky v Hořicích. Švestičky nemáme, ale máme okurčičky vlastnoručně zavařené. No tak to vám děkuji. Takhle normálně krásný. Lidé od hořičáků dostávají hořické trubičky. Ano. Ale já nechci, abyste mi skornatěl. O těch trubičkách se kornatí. Ano, kornatí. Si říkáte, jo? No. Kdyby jsi se věnoval pohledu dobrý, dálky. Dobrý, tak si říct, že váš účes je fakt hezký. Velmi podobný. Tak, ale pak jsem si ještě dovolila přinést... Když tak, Ondřej, dej si ten klobouk naopak teď dolů. Tak. Dobrý. Tak, teď se věnujte mě, Miluško. Ano, Honzo, nezlobte se, já ještě tady mám jeden dárek, protože my jsme si už několikrát povídali o mém oblíbenci a vašem oblíbenci, panem... Odvárka ano. Se jmenuje ano. A já pro něj tam mám si... hořické trubičky. Pro něj máte hořické? Pro něj ano, protože myslím, jo. Že potřebuje na nervy. Je odvážný. Jo, pan Odvárka je tamhle a vy mu dáte trubičky a okurky. No, tak... Dobrý den. Pane Odvárku, já jsem si dovolila takhle, kdybyste... Jo, já vás ráda poznám. Tak já můžu vypadnout, jestli chcete. Tak. A já jsem vos. Mě naprosto fascinovala historka z Ameriky. Počkejte, ty si zatím zaspívej Modrá je dobrá, nebo něco jako... Pardon. Ne, ale mě fascinovala vaše historka z Ameriky, kdy se Miloš Forman přihlásil, že je za pana Odvárku. Odvárku, no. Teď on řekl, že je ochotný to za pana Odvárku vzít. No. A oni spolu alternujou, dá se říct. Ty vole, to je prostě... Je to nejlepší alternace, jakou pan Odvárka z hlediska světových možností mohl získat. No, hele, já dělám divadlo 20 roků a formálně nezná, že jo? No, a druhá věc je, neznám, ono alternuje. Ještě navíc. No, to je alternace, jak se patří, světová alternace. My se tady podíváme na pár fotek. Tohle je moc hezký, to tady píšete, když vám bylo 10 let. No, já jsem tak shrnula jako těch uplynulých 30 let. No. Já jsem si to četl moc půvabný, jak jste to napsala. Jo, jako no. Ty jste zase ironický, že jo? Ne, nejsem. To vy furt nepoznáte ještě? Ne, ale tak jsem se přečetl. Pak tady máme teda, jak jste se vyvinula mezi tím. No. Ty kráso. A... To je masakr, ty. To pití vypadá hnusně, že jo, Ondřo? No hele, hej, jsme dosekali teďko. Ale Modrá... Já o tom čet v tom bulváru. Modrá, všichni si Modrá. No jo, dobrá. Světle, no. Já tohle je zajímavé. Prosím vás, ale na druhou stranu, já jsem korektní muž a druhá věc je... No. Já nad tím žasnu, vidíte, na tom Hejmovi to vidíte sama, nebo já to vidím. Vy s tím musíte mít jako hroznou svízel. On úplně ztratil glanc a začal hned chroptět. Ne. Není to problém, jak si být obdařená, tak jsem obdařená. Začal lepnout. Ano. Mě zaujalo, že dneska místo kozy se říká dekolt. Že říkají, no, ohromila... Víš, že seš tady pořád ještě? Že ještě nejsi v šatně, poznal jsi to? Mně se tu líbí, Necítím se dobře být tady takhle obnažená. Dobře, dejte to pryč. Dejte to pryč. Ne, ale tak já jsem chtěl říct, když jste takhle obdařená, nemávejte rukama, ale já jsem se chtěl zeptat, když jste takhle jaksi obdařená, takže to musí přinášet i určitý komplikace, když se objeví takovýhle hejmovský zvíře vedle nebo něco takového. Ne. Jste na to zvyklá? Tak já se s tím tahám docela dlouho. Jo.
Já mám pocit, že jsem byla prsatý miminko už, takže já jsem... Prsa, a ono to působí, já si to neumím představit. Skutečně máte ráno pocit, že něco jako táhnete? Ne, ale když popovíhám k tramvaji, tak... Třeba. Proto musíte chodit dřív teda. No, protože všimněte si, bývám před vámi v rádiu, protože... To vás ctí, že jako... chodíte včas, ale já nevěděl, že to je kvůli prsu. No, já nikdy nevím, jak dlouho to bude trvat, asi takhle. Jo. No. Ne, ale tak říkal jsem si, teďko máme aféru Me Too. No. Že jo. za tohle by v Americe už byly tak 2 roky, odhaduju. Jenom za to, co si tady předved teďko. Jako. Fakt? Ztráta licence, kriminál. No tohle, no prostě, to máš pravdu asi. No. Nevyžádaný komentář, lascivního typu. Hordy advokátů, seš celkem slavný, nějakou korunu spořenou máš, no ty bys šel hned. Ale to má pravdu. To má pravdu. Tak to pojďme uzavřít. No, ale tak prosím vás, Muduško, vy jste herečka, která vlastně se celý život tomu věnuje, nebo to, ale i moderátorka taková, že v tom rádiu děláte takový pořad tam s dalšíma dámama. Jo, jo. Čili vy tak jako trošku směřujete taky do tohle světa, že jo? Jako myslíte moderátorskýho? No. A mě děláte je... akce, jsem si všimnul. Tam, a mě to je jako před váma trapný říkat, jako, že moderuju. No, tak... Jakože má menší prsa, já. No, aby vám to nebylo líto, ne, protože tak vy jste pan moderátor a já tak nějak jako... Budete paní moderátorka, no? No, vy jste říkal, že se jako nedožiju moc let, tak asi se toho nedožiju. Já jsem říkal, že se nedožiju. No, vy jste mi to říkal už několikrát. Jste mi říkal, že nemám nic novýho rozjíždět, že už to mám zapálit. Já jsem vás vyšetřoval? Ne, jenom pohledem do očí. A víte, jak já vás mám ještě v těch sluchátcích, v sluchátkách. Jo, tak to je jako vnitřní hlas, který pro mě jako... A to já vůbec nevím, že jsem to říkal. No, to nerad, ale to jsem žertoval asi nepodařeně. Že? Já nevím, ale už několikrát a to už začíná jako být... Několikrát? No. Jste si jistá, že to bylo v rozhovoru se mnou? Přesně, byl to ten vnitřní hlas v mé hlavě. Ale vy slyšíte mě jako vnitřní hlas? No já jak mám sluchátka, tak vás slyším ze mě. Ale je možné, že já to neříkám a vy slyšíte můj vnitřní hlas? Myslíte, že už je to takhle, jo? No bo já si nepamatuju, že bych vám řekl takhle, něco takového. Dřív to takhle neznělo, jenom těch 2,5 měsíce dozadu, co spolupracujeme. Tak to tam jako několikrát zaznělo. Už nic nerozjíždět, už je konec, blíží se to. Miluško, vy si mě asi s někým pletete. Nepletu, Honzo, fakt ne. Vy se nedáte s nikým splést. Ne, můžeš... Nejste být, zaměnitelné. Ne, vám tam leze ten vnitřní hlas. Jo. To může být onemocnění. Aha, no zase, a budu to mít za pár, že jo? Já si vůbec nevybavuju. Umřela na Krauze. No, ale já si... Umřela na Krauze, no. Umřela na Krauze. To je strašná smrč. Co měla? Krauze. Těžkýho. Ale úplně... Těžkýho. Těžký. Úplně jí to zachvátilo celý mozek. Ne, ale já opravdu si něčeho, jaký nejsem vědom a při jaký příležitosti? Já už nevím, jako... A vy taky nevíte, takže ono... Ne, ale fakt to bylo několikrát a jako vy jste mi řekl několik jako životních pravd, jo. O kterých teďka přemýšlím, no. Prosím vás, a tak tuhle dejte stranou, to jsem se splet. No. Já myslím, že budete velmi dlouho živa. Jo? To děkuju. Dneska, když jste přicházela, jak jsem si říkal, Hergo, ta bude dlouho živa. Jo, tak pak jste mi taky říkal, že... no, takhle... Vy jste mi vlastně... Opatrně, pevně, máte úplně tendenci zničil to zničil život, dá se jsem říct. Mám zničil. Ano, protože vy jste mi jako po 2,5 měsících jsem jako pochopila, že nejideálnější muž na světě jste vy. To jsem nelhal. Jo. Ne, to... Ale... A on mi to říká, do těch sluchátek. Napíš se a dej si to do čeho. Dobrý. A že paní Ivanka pláče štěstím každý den? Když vás vidí. Že ho má. Jo, když ho má, já myslím, když vás vidí, jako. Ne, to ne, ale... Ne, to... To jste říkal, no, několikrát. No, tak pravdu, to... Jo, no. V tomhle lhát neumím, já jsem romantik. Jo. Ale jo, asi jo, asi jo. Jo. No. Ale tak počkejte, vy jste říkala, že tím se mám zničil život, tímhletím? No, že se vám tohle vysvětlil? Trochu jo, no já teďka jako úplně jsem ztratila ideály, že jo? No to ne ideály, najednou ta laťka jinde, no, že? No úplně. A vy jste rozvedená šťastně? Ano, to jste mi taky řekl, že jsem natolik utrápila svého bývalého manžela. Jsem vám řekl já? No, že musel odejít do lesa. Hele, takhle. Ale neříkáte to jenom vy, říká to i můj současný přítel, takže...
jako... Jo, a tam bude možná ta proměna, že vy si mě pletete s tím posledním přítelem a takhle. To by mohlo. To by mohlo být. To... Jakou drogu užíváte? Nejčastěji. Nejčastěji. Protože vy na mě chrlíte tady ty moje závěry, no, vůči vám, který já nikdy neudělal, vůbec si jich nejsem vědomý. Teda toho, že bych byl ideální partner jaksi pro jakoukoliv ženu, to je pravda. Jo. No. Ale tady ty další věci, a to říkáte vy, že manžel odešel do lesa. To říkáte vy, a to někde čet. Ne, a já jsem vám to řekl. To jste mi řekl v rádiu. To říkáte vy. Ne, to já jsem nikdy neřekla, že bych ho utrápila. Ne, vy říkáte, že odešel do lesa. No, to jo. No, to říkáte. Ale vy jste řekl, no, proč by šel jinak do lesa? No. Přece od vás nepůjde šťastný do lesa. No. By šel šťastný z lesa k vám? No. A tohle děláte v tom rádiu každý den, tohle? Nebo... No. Tohle ten. Tohle ne, my si to tady čistíme. Jo, jo, takhle. Že Miluška si odnáší nějaký závěry, které jsou pro mě úplně jak si... Normálně dávám otázky já. Ale vy jste říkala, že manžel odešel do lesa někde a já jsem to jaksi zaregistroval, zaujalo mě to. Ano. A jak víte, že do lesa? Žije v lese, posílá mi fotky z lesa. Jako myslíte, takhle, že zajde do lesa se vyfotit a jenom mi to pošle, aby... Pozor, to jsem se chtěl zeptat. Co je na těch fotkách? Jenom les? Nebo les a manžel? Nebo je tam ještě něco? Zvířátka. Jsou tam zvířátka? Co za tohle mě zabije? No, jsou tam zvířátka. Pardon. Lesní. Čili... Špatný to. A je tam krmítko někde, nebo... Taky krmítko. Čili on vám posílá fotografie, jak je v lese, kolem něj jsou ty zvířátka? No to ne úplně, jenom když ho zastřelí, tak tam je třeba... Jo, takhle. Pozor, Miluško, to se blížíme k podstatě. Tenkej let, to je hodně tenkej let. To je hodně tenkej let. No ale tak o tom bývalým vztahu mluvíte tak šťastně, takže to dopadlo tak jako přátelsky docela, ne? Ano. Že jo? Ano. A tak teda to... takhle nevím, jestli ještě po tomhle díle vaší show to bude přátelský, ale... No tak i kdyby tak, tak to drželo dlouho, to je hezký. No a prosím vás, takový váš stručný, teda po tom, co jste říkala, že já vás přesvědčuju, že jsem ideální muž, vaše představa do té doby o ideální muži? No ta byla úplně, jako já když se na to kouknu teďka jako zpětně, tak byla úplně prostě špatná. Pomílená, jo. Ale velmi pomílená. A co vy jste jako preferovala dřív? Ale já už jako skoro vlastně ani nevím, jako já myslím, ne, to, o tom se ani nedá mluvit. Nedá, prostě, ne, no tak dejte příklad, jako špatný příklad vlastně. Já co nevím, jste... no tak třeba vlasy. Jste považovala za důležitý? No, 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 že tak jako se mi líbilo, když chlap měl vlasy, no. Jo. Jsi úplně blbě, jako. Ne, počkej, nedělej, že ty je máš. On má zkrocený chmíří a... Máme velmi podobný účes po ránu. Vlasy a další takový omyl, co jste měla? Nebo co je důležitý pro vás? Co je teď, nebo co ne, bylo? No tak... Předtím. Já nevím, já myslím asi jenom ty vlasy. Jo. Jako, no. Vlastně jsem chtěla vlasatýho chlapa. Teď no. Vím, že... A jinak vám bylo všechno jedno? No, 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 jo. Úplně, no. Třeba blbej, ale vlasatej. O, jasně. Jako, no. To se vám zdálo důležitý. No, ale teď už vím, že to důležitý vůbec není. Není. A teď je... Teď prostě já vidím vlasy a říkám si, to je špatně. Miluše Wittnerová! Vy se znáte od někud? No, odsaď. Ze šatny. Ze šatny a většinou ze šatny. Tak já dostanu 8 a ty 10, ale.